Čus, lidi, mám pro vás tajemství. No, a to tajemství je, že jak už můžete vědět, tak v den, kdy to natáčím, tak bude Valentín. A myslím 13. do 15., pokud vím správně, tak by měla být Valentín Challenge od takového srdíčkového Valentín skin na El Prima a vlastně bylo by to takový pěkný a v den, kdy to natáčím, tak to bude challenge za 2 dny, takže asi tak. A zítra bude víkend, takže nesmím zapomenout zase zahrát tady boss fightík, že jo? A asi tak, blížíme se k části 400, ještě 11 částí a máme tu 400. díl. A odteď, yes, odteď, asi se říkáte, co odteď, gamer, no, odteď až do dílu 396, otevírám kampaň, kde vlastně můžete hlasovat, co jako bude 400. díl. A než natočím 396. díl, tak rozhodně něco vymyslíte, nebo tu kampaň zavřu. Do té doby rozhodně něco vymyslete a teď už se vrhneme na videjko. A rozhodně budu rád za každý like a odběr a sdílení. A v posledním díle jsme se podívali na tuto challenge, vyhráli jsme tu první hru. A dneska bychom se na to mohli podívat trošičku víc. Takže, koho máme proti sobě? Zastaví Fina, nemůže chybět prostě. Nemůže chybět ty lagy, přitom plnou Wi-Finu mám. Ježíši. Musí se mi sekat hra, že jo? Je, ne. Bell, poslední bell. Okej. No, nějaký damage té bell. Yes, aspoň že tak. Okej. Ko nemůže chybět prostě lagy. Prostě ty lagy se nemůžou chybět. Okej, ne. Yes, double kill jsme tam jak sehráli. Dobrý, nice. Druhou hru. S randomákama jsme vyhráli, ale to Bravo Box. Takže nice. Skoro jsem na 40. týru, to je dobrý jako. To je hodně dobrý. Tak, jedeme. Máme proti sobě Mac. Ajajaj. To může být problémík tady. Tady stojí problémík před námi. Tak pozor, musíme to zahrát nějak opatrně. Ta Meg si nemůže nabít ultimátku. To prostě zákaz. No ultimátka pro Meg. Ne, že nás nezabije ten Grom. Ježiši. Ne, poslední Grom. Ne, no tak to jsme nedali. O, nebo, ještě to očočí? Don't judge book by its cover. Prostě. Yes, 63 životů. Yes, on to otočil. To je god. To je bůh normálně, tady stojí bůh. My jsme našli prostě boha. Tady.
S námi hraje teď tady Pán Bůh. Ale to není, to není teď dobrý. Možná oni teď budou bohové, protože ta Mac má... Jako what the fuck. Mac má ultimátku, gadgety, Lou tady má taky gadget. Ježiši Maria. Ne. Ne. No tak. Že by? Ne. Please, nemůže jít za mnou. Ne, počka, to není vůbec dobrý. Ne. Yes! Gamer Bůh normálně. Gamer Bůh. Yes. OK, tak tady máme třetí Bravo Box, kde opět není nic. Jak překvapivý. A tady máme Brawl Ball. Pak Haste Hot Zone Jam Grab, to nedám, ani kdybych chtěl, no ale nevadí. Můžem to jako kdyby zkusit, ale nedám to. Myslím si, že tuto hru prohraju, protože proti nám jde Edgar, všichni prostě. Tak to je docela blbý. To je docela hodně blbý. Ježiši, já si myslím, že ho zabiju a půjdu do té branky. No nevadí. No tak. Ježiši. Edgare. Ne, ty prohraješ. Co jsi dělal? Ne. No, jdeme. Ne, ty Bell si to odkopla mu. To není vůbec dobrý. Teď. Toto prohrajem. Toto hodně těžce pod pohrajem. Prohrajem teda. Jsem chtěl říct. Ježiši, no tak to je teda ultimátní, teda jako trojka proti nám. No rage. Schválně, jestli zvládnu no rage v tomto videjku. Tak budu bůh. Mám si takovou menší challenge no rage, jo? Protože rage stejně nic nevyřeší. No a Edgar nám dá golíknout. Nevadí, jako kdyby se nic nestalo prostě. Na pohárky to není, že jo? Teď si představte championship na pohárky, to by bylo minus 500 milionů pro mě, jako. Byl bych určitě v mínusu. Bez debaty. Bohužel, guys, to nedáme. Ale byla to dobrá hra. Musím uznat, že jsme se pěkně rozehráli. Ale pěkně nás ničijou teda. No, nevadí. První prohra. To bohužel nic s tím nenaděláme. Vůbec nic. Jasný, máme profíky proti sobě, tak jako... Ne! Gadget. Mortis? Oh, yes! Nice! Nice. Sasamungas. Normálně Sasamungas. Okej.
Ne, dobrý, ne, vůbec dobrý, ne. Jo. Ne, já jsem to tam chtěl přinést, ale nevěděl jsem. No, nebudeme toto řešit, co jsem teď udělal, jo. Prostě stalo se, no. Tok, no tak, please. To snad není, no dobrý. No, yes, dali jsme to, uf. A máme tady big box za výhru. Máme tady pěkně big boxík, no ale nic jsme nedostali. To mě mrzí. Ale toto určitě nedám, tuto challenge. Myslím, že to nedám přes Brawl Ball určitě. Teď proti nám jde Sprout, jako WTF. Kamo? Jako já nevím, co. Co si myslíme? To snad vyhrajeme? Proti tomu OP triu? Nebo WTF. Tak kde jsou? Jsou v prostředku. Potřebujeme to nějak pěkně zahrát. Ne. No. Je Wi-Fi-na. Ne, to až je tam zavřeli. Ježišmarja. Ne. Já jsem mohl skornout, no ale nevadí. Stalo se už. Ne. Čekino, ne. No vždycky, když jsou takový ty šampionšipy, tak se hrozně stresuji, abych to vyhrál, ale čím víc se stresuji, tím víc to nejde, jako. No, samozřejmě ten Sprout na kulečkách mě dá goul, že. Bohužel to asi nedáme. O? Ne? Ne, já nevím, co jsem si myslel. To skornu nebo co? No, good game, GG. Nevadí. Nevadí, no. Jasný spajkič proti nám, no. Spajkič tady útočí. Bombínu tam hodí. Jasný. Jako proč ten míč? Říkám, že to nedám. Já vás ještě přesvědčím, že to nedám. Já vás přesvědčím. Uvidíme na konci. Na konci videa uvidíme, jestli to dám nebo ne. Já vám říkám. Pokud jsou prostě gamers.cz, tak já to nedám. Ale pokud jsou buchsrandy, tak to dám. Cože? Oh, nice.
Ne, běžte tam. A ochraňujte to. Hodím tam prasátko. Bumba, lumba, umpa, lumpa. A ne. Emsko. A já jsem zemřel, takže budeš tam muset něco dělat. Pokud si Bůh srandy, tak já překonám. Tak asi si Bůh srandy. O ne. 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 Jo. Ne. Wi-Fi. No, Emsko, co tam děláš? Co tam cupitáš u toho bloku? Běž s tím míčem tam. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, yes. Woo, nice. A big box je doma. Okay, nicey. Tak, toto nebude poslední video z šampionshipu asi. Předpokládám. Takže já se tady s vámi rozloučím, zatím se mějte a čau.